Dobré odpoledne, vítáme vás tady na webináři a předávám slovo své kolegyni, ať se pustí do našeho představování. Tak dobrý večer, všechny vás srdečně vítáme. Jsme moc rádi, že jste si vybrali tento webinář a že s vámi můžeme strávit hodinku v příjemné atmosféře. A srdečně taky zdravíme všechny naše přátele, které jsme už tady našli v seznamu. Tak dobrý večer, jmenuji se Darina Jirotková a budu tady s vámi a s mojí kolegyní Janou Slezákovou. Dobré odpoledne, ano, to je mé jméno a obě dvě přicházíme ze stejného pracoviště, z pedagogické fakulty, z katedry matematiky a didaktiky matematiky a zabýváme se obě vyučováním matematiky na prvním stupni základní školy, především tedy pro budoucí učitele prvního stupně. Darino, zahaj téma. Tak posuň ten PowerPoint. Jo, už jsem tam. Jo, tady jenom vám ukazujeme, co jsme slíbili, na co jsme vás nalákali a tady co, jak naplníme naše sliby. Projdeme, jenom představíme naše cíle, abychom se sladili. Zmíníme se o rovnicích v RVP. Budeme dávat pořád důvody, proč máme nebo nemáme dělat. Poukážeme na problémy na druhém stupni. Zmíníme se o historii, která vlastně založí i podklad pro tu vývojovou linku pojmotvorného procesu rovnice, kterou bychom rádi představili. A na základě toho povedeme potom ukázky, které byste mohli využít i jako inspiraci. Mnohé z toho jistě děláte. A tak doufám, že aspoň, když to uspořádáme do té vývojové linky, že získáte hlubší vhled. Ukážeme také několik izomorfních, takzvaně izomorfních situací, které je potřeba taky se žáky dělat, ale o tom více povíme až přitom, až na to přijde řada. Podíváme se jenom úplně krátce, jak zavést to X do rovnice a na konci shrneme, co jsme udělali a co jsme se tady naučili a co se vám nejvíce líbilo. Chceme představit teda naším cílem jsou tři tyhle ty věci. První je, kdybychom chtěli zvědomit tu myšlenku, že rovnice na prvním stupni místo mají, že je potřeba je tady dělat, ale samozřejmě je důležité vědět, jak je dělat, jak připravit, jak to připravit dobře, aby žáci na druhém stupni měli dobrá východiska, dobrý podklad pro porozumění, kde už ty rovnice berou na té úrovni matematických zápisů a podobně. Chceme vám taky dát, jak jsem už řekla, nějaké inspirace, co můžete dělat ve vyučování. Chtěla bych, jo, teď můžeme jít dál, to jsou naše cíle. A jo, ještě jsem chtěla jenom říct, že když budeme tady představovat různá prostředí, různé nápady, různé inspirace, že nebudeme, možná kdo nás znáte, tak víte, že jsme zaháčkovaný hodně významně do hejného metody, ale nebudeme tady probírat speciálně témata a prostředí hejného metody, která jsou na ty rovnice jako připravená hodně. A pokusíme se nabídnout takové inspirace, které můžete dělat, i když hejného metodu neděláte nebo se nepoužíváte ty učebnice. Tak to je takový náš cíl, oslovit co nejširší paletu vás učitelů. Tak podíváme se na to, jak se rovnice vyskytují v RVP. Jan. Tak podívejme se na tento dokument. Když si ho pořádně prohlédneme, tak zjistíme, že na prvním stupni rovnice nejsou uvedeny v tomto dokumentu, ale pak když se zamyslíme, co vlastně v tom dokumentu je uvedeno, tak zjistíme, že tam jsou vlastně očekávané výstupy, jakožto výsledky vzdělávání a nikoliv vlastně tam nelze najít propedeutiku.
A my se domníváme, že právě první stupeň na základní škole je o propedeutice pojmů, procesů, vztahů ve vyučování matematice. Nicméně v tom RVP na prvním stupni základní školy najdeme něco takového jako tady. Vidíte v té položce M3202, že žák popisuje jednoduché závislosti z praktického života. Tak to je uveden jeden z výstupů. Nicméně dál byste třeba ještě uvedli, dál bychom mohli uvést, že třeba tam najdeme početní operace a také by se dalo říci, že to tam skrytě jakoby ta rovnice nějak přítomná je. Ale je to velmi, velmi skryté. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá na druhém stupni. Na druhém stupni už reálně najdeme rovnice, že jo? V té položce M9108 žák formuluje a řeší reálnou situaci pomocí rovnic a jejich soustav. Týká se to učiva, teda rovnice, lineární rovnice, soustava dvou lineárních rovnic se dvěma neznámými. No a když se tak zamyslíme, když posloucháme, co říkají učitelé druhého stupně, tak oni říkají, no jo, máme tam ty rovnice, ale my nemáme čas na nějaké hraní, my musíme věnovat ten krátký čas, který my máme ohledně rovnic, nácviku ekvivalentních úprav. No, co to vlastně je, co to znamená pro nás, učitele prvního stupně? Domníváme se, že my bychom měli na prvním stupni dát žákům především mnoho zkušeností, aby měli na čem stavět. Především, co to je to mnoho zkušeností? No, rozvíjet metakognici, různé strategie. Jaké? Například strategii pokusů a omylů, využívat různého modelování, využívat dramatizace a vybavit vlastně žáky tak, aby rozuměli vlastně, co to ta rovnice znamená, jaký je za ní případně problém, rovnicový problém spojený s realitou. To bychom asi byli rádi za toto. Když se podíváme na opravdu výroky učitelů na druhém stupni, které třeba se můžeme dozvědět v té publikaci Kritická místa ve vyučování matematice, tak tady jsou například dva, ale určitě, když provedete rozhovory s učiteli na druhém stupni, tak vám to potvrdí. Hlavní je naučit přehodit, jak jdeš přes rovnítko, říká tady jeden výrok učitele. Nebo, takže já jsem kolikrát přemýšlela, jestli není jednodušší jako rovnou je naučit ten postup do toho přetahování těch členů z jedné strany na druhou. Tak to vlastně podporuje to, co jsem řekla před chvílí, že se jedná o nácvik především ekvivalentních úprav, jak vyřešit tu rovnici. Podívejme se ale ještě na problematiku z jiného pohledu, a to z pohledu historie. Možná ta nám pomůže odpovědět jako na otázku, jak s tím učivem rovnice naložit. Když se podíváme na historii, tak rovnice byly jakoby nástrojem řešení problémů, ale zapisovaly se slovně. Například ten matematik Al-Chwarizmi opravdu nepoužíval žádnou symboliku a vyjadřoval vše slovně. Například jsou dochovány i několik řádků, pomalu velké odstavce, které popisují, jak řešit nějakou rovnici. Vlastně téměř 800 let, že jo, trvalo rovnicím, že jsou to takové výrazy, že jo, číselné z písmeny, které vypadají tak, jak je známe my dnes. Objevily se vlastně až po zrodu algebraického myšlení a je to datováno od roku 1591 matematikem Vietem. Tímto problémem, tou historií, se také zabývá náš kolega, profesor Kvas, který uvádí v té publikaci na straně 320, té publikaci kritická místa a tak dále,
uvádí, zdá se, že v tomto bodě se vyučování zcela rozchází s historií. Namísto kultivace algebraického myšlení, tedy řešení různých slovních úloh, prostřednictvím přirozeného jazyka se vyučování zpravidla zaměřuje na nácvik formálních pravidel symbolické manipulace s algebraickými výrazy. Tak s tímto jsme my v souladu a pojďme se tedy podívat, jak na to. Darino? Jo, tak ujasníme si nejdříve některé pojmy, které budeme používat. Je to rovnost, to hodně používáme asi bez problému, jenom si ujasníme, že to je nějaký vztah zapsaný v té formě, kde A rovná se B a AB jsou nějaké kvantity. A ten vztah je buď to nějaký známý fakt, jak je třeba, že římská jedenáctka se zapisuje takhle, anebo je to jakási hypotéza, která se stává pro nás výzvou jí ověřit, například 15 minus 3 rovná se 2 krát 6. Druhý pojem, který budeme hodně využívat a který je pro nás důležitý a hodně bude rozšířený na prvním stupni právě, je rovnicová situace. Je to teda úloha, kde už se vyskytuje neznámá, ale kde není přítomný, není zviditelněný ten znak rovnosti. Ale tu úlohu, tu situaci umíme převést do toho zápisu, kde nějak zapíšeme neznámou a kde bude ten znak rovnosti. No a třetí pojem je ta rovnice, kde už se vyskytuje znak rovnosti nebo rovnosti a je tam přítomna neznámá. Například tohle, ale setkáme se i s dalšími možnými zápisy. Takže my budeme usilovat o to, abychom vás provedli, abychom si tak zvnitřnili, že ta cesta k rovnicím, a vlastně my to tady opakujeme asi při kdejakém našem webináři, je od životních zkušeností k matematice. Že tam musíme ze životních zkušeností vycházet a záleží na tom, na jaké jsme úrovni, jak starými dětmi pracujeme, tak podle toho zase budeme, tak dlouho budeme setrvávat v té etapě životních zkušeností. My se bavíme o dětech prvního stupně, takže tahle ta etapa životních zkušeností je dlouhá a ta cesta k matematice nebo ten konec u matematiky je pro nás zatím krátký. To znamená, jenom si to řekneme jazykem didaktiky matematiky, že postupujeme od semantiky, to jsou ty prožitky, konkrétní zkušenosti, přes polostrukturu, to si ukážeme, kde se už vyskytují nějaké zápisy nebo takové ikonické zápisy, až ke struktuře, a to jsou ty matematické zápisy. Takže opět bychom mohli tento poznávací proces rozetapizovat. Těch etap asi může být několik ještě na jako velice jemné krůčky, ale tohle to jsou takové čtyři základní kroky. Jak jsme řekli, prožitek, sehrávka, kde žáci poznávají rovnici, takže ji prožívají, řeší rovnici tím, že si to sehrávají. Druhá úroveň je manipulace. Důležitá, strašně důležitá etapa, protože ty pohyby, manipulace, prostě to nám dává daleko, nebo dětem dává daleko hlubší paměťovou stopu. Samozřejmě ten prožitek ještě více, ale ta manipulace už se tak blíží právě víc té matematice. Ta manipulace přechází postupně do ikonického zápisu. Ikony, to taky poznáme, že ikony jsou takové znaky, které nesou informaci, takže tam si děti nemusí pamatovat, co který znak znamená. Ten znak má jakousi vypovídací hodnotu, že s tím žák pracuje celkem jednoduše. No a zase ten poslední schudek, ten matematický zápis a ty operace, které děláme s těmi jenom s tím, to, co, s tím, co my známe obvykle pod pojmem rovnice. Takže my teď každý ten schůdek bychom rádi ilustrovali na nějakých ukázkách, na takové, ale spíše vzhledem k času, který máme, to bude spíš takového ochutnávkového typu. Tak pojďme do ochutnávky, sehrávky, či sehrávky, při které máme prožitek. Máme tu úlohu. Adélka a Beátka stojí vedle sebe na žluté značce
Adélko, udělej 3 kroky. Beátko, udělej 1 krok. No a výzva pro děti. Dejte pokyn Adélce a Beátce takový, aby stály vedle sebe a dohromady udělali právě 2 kroky. Samozřejmě to není tak, že ta úloha je takhle dána dětem, buď vytištěná nebo rozsvícená na tabuli, ale když ji vyslovíme, tak zavoláme jedno dítě, to bude hrát tu Adélku, druhé dítě, to bude hrát tu Beátku a jdeme si tu situaci celou zahrát a hledat právě ta řešení. No a teď mám na vás, to máme na vás otázku, kolik má úloha řešení. Tak můžete výsledky uvádět do chatu. Děkuji. První odpověď 2, druhá odpověď 3. Další odpověď 2, další odpověď 3, má krásný rytmus vytvářit, ale už se narušil, 1, 2, 2, no děkuju, převažují tady 2 řešení, ale i 3 zas tady padlo, skoro nevíme, který ten výsledek zvítězil, možná 2 soupeří o vítězství s 3, děkuji i více. No, my se k té úloze ještě vrátíme, ale děkuji vám za reakci a bude pěkné, že jo, děti asi pak vyzvat, ale teď nemluvím asi o první třídě, k nějaké argumentaci, že jo, když 3, tak ukáž, a když tedy jenom 2, tak které ty 2 řešení třeba jsou stejná. Tak pojďme se podívat na další etapu, a to je etapa manipulace. Úlohy zůstávají de facto stejné, ne de facto, oni jsou stejné, ale už děti třeba nemají potřebu té sehrávky a stačí jim třeba modelovat právě tu situaci pomocí figurek tady. Takže stačí třeba malý pásek, kde na tom pásku máme ty značky, a děti si na té figurce, modrá je Adélka, červená je Beátka a děti si to namodelují. Ale důležité je vyhovět dětem, jakou mají potřebu při řešení té úlohy. Ale už to není tedy ta sehrávka, to, že by to hrály děti. Pojďme se podívat na další etapu, ta další etapa. To je etapa, jak jsme ji nazvali, etapa ikonického zápisu, kde vlastně to zaznamenáváme, jak vidíte, pomocí šipek a jakýchsi boxů. Tam, kde šipky jsou v boxu, tak to je ten povel pro například Adélku udělej 3 kroky, pro Beátku udělej 1 krok a tam, kde máme prázdný box, to je to místo, kde pro ty oba dva boxy budeme používat 2 šipky. Dokonce tedy máme tady napsáno, že právě v toho ikonického zápisu použij pouze 2 šipky, najdi všechna řešení. To může být výzva pro takové starší děti, nebo najdi alespoň 2 řešení, že? Když se podíváme, jak tento ikonický jazyk souvisí s matematickým zápisem, nebo jak vypadá matematický zápis, tak vidíme, že se jedná, úplně jednoznačně vidíme, že se jedná o soustavu lineárních rovnic o 2 neznámých, ale s absolutní hodnotou. Když se zamyslíme, co vlastně ta absolutní hodnota vyjadřuje, tak ona vyjadřuje počet kroků, kde nezáleží na jejich směru. Čili když bychom měli řešit takovouto soustavu, tak bychom rozhodně si ji nedovolili zadat žákům prvního stupně, kdežto když vidíme to, jak jsme to dělali se hrávkou, nebo případně tady pomocí šipeku, když ty děti vlastně i mají potřebu vlastně si to nějak zapsat, tak je to pro ně uchopitelné.
pojďme opustit jakoby tu jednu úlohu a pojďme se podívat na takovou bohatost různých kontextů, které právě jako podporují tu přípravu toho pojmu rovnice nebo možná předtím ještě pojmu rovnost. Například tady vidíme houpačku, že jo, takovou dvousedačkovou, kde vlastně děti získaly zkušenost s takovým balancem, že kdy vlastně kdy a jak se posadit na tu houpačku, aby ty děcka byly vyrovnané. Zrovna tak získávají zkušenost na rovnoramených, že jo, vahách. To vidíme tady jedny ty takové chemické nebo v lékárnictví používané, reálné, ale máme tady i hračku, kterou by děti, kdyby si s ní hrály, získávaly zkušenost. Ale i ramínko obyčejné, že jo, když zavěsíme na jednu stranu nějaké oblečení, tak se nám celé to ramenko, že jo, otočí, tak také získáváme, nebo když hezky ten svetr pověsíme, tak je vyvážené. Když se podíváme tady, je tu hromádka mincí, no také získáváme zkušenost, že třeba jedna koruna a dvě dvoukoruny je to též jako jedna pětikoruna. Také získáváme tedy nějakou zkušenost o rovnosti. Děti se zde přetahují. To je zase, že no buď jedna strana je silnější, nebo druhá strana je silnější, a nebo někdy, když by to bylo jo, taková náhoda, tak budou ta družstva vyrovnaná. Pak tu máme řady takových panduláků, ale můžou to být i děti. A tím, jak hezky stojí, že jo, ve dvou řadu, tak je patrné a zřetelné, že jo, jestli ty počty těch dětí nebo panduláků jsou stejné nebo ne. Další zkušenost ze života je například měření výšky. Jo, ta Beátka tady s Adélkou se poměřují, mají třeba i nějaký metr, že jo, nebo futro a měří se, která z nich je vyšší. Tak vypadá to tady i s těmi rozčepířinými vlásky, že jsou skoro stejně vysoké. Tak to jsou ty životní zkušenosti. Pojďme se podívat na oblast manipulace, jaké zde můžeme nabídnout vlastně třeba pomůcky. Když se podíváme na ty věže červenou a modrou, že jo, to bude takové už pro předškoláky vhodné nebo předškolní děti, že jo, tak ta otázka zní, kolik mám dát, že jo, krychlí na tu modrou věž, aby byly stejně vysoké. Tak to je zkušenost zase, stejná výška té zkušenost rovnosti. Ale pojďme se podívat tady na pomůcku kuisinerových hranolků, že jo, mám červený hranolek, mám tmavě zelený hranolek, nebo budeme mluvit o vagónkách, ať to je pro děti lákavější, jsou to vagónky. A jaký vagónek mám dát k červenému, aby ty vláčky, ten zelený a ten s tím červeným vagónkem, aby byly stejně dlouhé. Takže tady vlastně přichází zde číslo jako veličina. Když se podíváme na ty ruce, tak můžeme takové kouzlo taky sehrát s dětmi, že říkáme, v obou rukách máme 6 kuliček, ano, a kolik jich je tedy v té zavřené ruce nebo sevřené ruce. Tak takových kouzel můžeme s dětmi, nebudeme říkat 6 kuliček, ale 10 kuliček sehrát, no. A pak máme tady úlohu, slovní úlohu, také jsme tady na jednom webináři ji ukazovali, ale v jiné didaktické oblasti. Na stole je celkem 6 jahod, kolik jich je pod miskou. Co těmi úlohami chceme říci? Už je zde trochu ta myšlenka izomorfismu, o které ještě budeme mluvit, ale vše je dobře manipulací řešitelné. Děti si vemou krychle, postaví si to, děti si vemou hranolky, vyřeší si to, děti si vemou kuličky, děti si vemou ne třeba jahůdky, ale kaštany a zase pomocí nich manipulací si to vyřeší. Tak Darino, máš slovo k další oblasti. Já se vrátím ještě kousínek zpátky, protože tady s nadšením sleduju váš řešitelský proces, který se odehrává prostřednictvím chatu nebo sdílení výsledku se odehrává prostřednictvím chatu. Tak jsem se ještě rozhodla
vám nazdílet jednu moji zkušenost tady s tou úlohou. Jano, jestli by si mohla jít zpátky na 13. slide a to je tam, jak je tam ta absolutní hodnota, jestli by to šlo. Už tam jsem. Jo, my takové úlohy, že jo, kde se něco krokuje, řeší, prožívá, nebo pak se to přechází do těch ikon, tak samozřejmě řešíme nebo dáváme i učitelům, když se bavíme o rovnicích, nebo studentům našim. A jednou v jednom semináři jsem se rozhodla, že to zkusím obráceně. Jo, a vždycky teda, když to vyřešíme, tím krokováním, tím pohybem, opravdu najdete všechno řešení. Já se tady rozhodu, jestli si to zveřejníme, kolik ta úloha má řešení nebo ne, ale věřím, že když si to třeba těmi pajdoláčky odkrokujete, že na to fakt přijdete. A kdybyste to dělali dva proti sobě, tak, nebo dva si to odkrokovali, tak určitě na to přijdete. Ale vždycky to způsobí jako velkou radost, když ukážeme, nebo tuhletu matematiku. Podívejte se, co je za hlubokou matematiku v takovém jakoby blbnutím jakoby na číselné ose, vyvažováním něčeho a podobně. A jednou jsem teda se rozhodla, že to zkusím obráceně, že dám nejdříve tuhle matiku. No to jsem pohořela, to byl šok, jako studenty jsem úplně otrávila. Jo. Já jsem věřila, že to bude šok, ale myslela jsem si pozitivní. A já jsem ty studenty tímhle tím, že jsem jim dala řešit tuhle rovnici, úplně otrávila. A pak už jsem to horko těžko zachraňovala, že vlastně my to můžeme řešit i že si to jenom takhle sehrajeme. Ale to bylo strašně těžké třeba vysvětlit, jak budeme interpretovat tím, tou sehrávkou vlastně tu absolutní hodnotu. Že? Tak to jsem jenom chtěla říct, podpořená tady vaší debatou na chatu. Takže výsledek je tedy, že to neřekneme, že se to každý zkusí sehrát a najít všechno řešení, po případě si vyřešit soustavu dvou lineárních rovnic, jednu s absolutní hodnotou. Takže teď jdeme o stupínek dál a přecházíme od té manipulace k ikonickému zápisu a tady tahle ta ukázka, s kterou vás chceme teď seznámit, je vlastně takový přechod. Je tady pořád ještě ikonický zápis, vlastně používáme obrázek vah, těch vah, které jsou v rovnováze. A vlastně ty váhy tam suplují znamenko rovná. A pak tam ale máme ty váhy používáme jenom jako, abychom naznačili to rovná se a naznačili tu situaci, ale pak tam máme nějaké manipulativa, s kterými můžeme hýbat. A ještě to tam, nech Jani, ještě tam jenom chci upozornit na to, že, jo, že tyhle ty obrázky si můžete docela snadno vygenerovat nebo s nimi pracovat právě v tom callboardu, už jsme se o tom někdy zmiňovali, kde si akorát nastavíte ten matematický plugin a objeví se vám tam možnost si tam pracovat s těmi váhami. Takže docela krásná pomůcka i pro onlineovou výuku a uvidíte, jak to děti řeší a můžete to sdílet společně. Ale už jsme na té úrovni, vlastně ikonického zápisu na té tabuli, ale ještě tady, když si to takhle rozděláme na koberci, máme tam ty krychličky, můžeme s nimi manipulovat, tak jsme vlastně takové na půl cestě k tomu ikonickému zápisu. My jsme tohleto čerpali, tyhle ty ukázky z videa, které nám nabídla Magda Málková. Tak já bych tady poukázala na jednu situaci, všimněte si, holčičky vlevo s těmi červenými rukávy. Žáci dostali kartičky se zadáním úloh. Oni si je vlastně vytvořili, vymodelovali. Tím to je hrozně důležitý okamžik, že se vlastně blíž seznámí s tou úlohou, proniknou do té úlohy, začnou tam vidět ty vazby. Takže děti si vymodelovali krychličky, tady vidíte, že používali nějakou stavebnici a měli tam papírová závaží. Avšak musí jenom věřit, že teď se to rovná, že jsou tam nějaké neznámé, to jsou ty závaží, to je váha té krychle. A prostě tady je, ta váha ukazuje, že jsou ta levá a pravá strana v rovnováze.
Otázka je, kolik váží krychle. Takže máme tuhletu situaci vymodelovanou a teď můžeme jít dál. A paní učitelka, jako v té debatě dětí, samozřejmě tam bylo mraky diskusí, tak se zeptala, hele, a šlo by to nějak zjednodušit? A ta holčička s rukávy červenými dala z každé strany, z každé té misky vach, odebrala jednu krychli. No, to by naše matematické srdce asi zaplesalo, protože se právě realizovala ekvivalentní úprava rovnice. Z obou stran odebereme stejnou věc. No a takže to je takový náš kýžený stav, aby to děti prožívaly a pak jsme si to třeba nějak zepsali. Takže tady to je jenom rozetapizováno, to je to, co bychom chtěli, že v prvním kroku vyměníme pětikilové závaží za dvoukilové a tříkilové, no a pak tříkilové závaží a dvě krychle odebereme, dáme na stranu a zbyde nám tam 2 kila rovná se krychle a máme řešení. Pod to, tak k tomu je důležité, ještě to vrátění, ještě kousek. Tam je pod tím zápis, který by měl za chvilku, po tom, co děti už jako jsou otrkané a s tímhletím, s těmihle obrázky a po případě s těmi krychličkami manipulativními umí pracovat, tak by se za chviličku měly vyskytovat tyto zápisy. Vidíte, že přecházíme z rovnicové situace už do rovnice. Už tam používáme znaménko rovná se a ta neznámá je tam prezentovaná tím čtverečkem. Jo, takže už přicházíme velice blízko k tomu matematickému zápisu. Ale hrozně důležité tady, za chvilku vám ukážeme ještě proč, je, aby tyto zápisy přicházely v souladu, aby je vlastně v souladu s tou manipulací, s touhletou vizualizací, aby byly propojené na tuhletu představu vah, aby to rovná se děti měly za jako v paměti nebo v mysli představeno jakoby rovnováhu nějakých těch dvoumiskových vah. Tak můžeme jít dál a tady bych vám chtěla představit jedno zajímavé řešení. Jeden pan učitel prostě se rozhodl, že nechá dětem úplnou volnost a jenom se těšil, jaká řešení děti najdou. Tak samozřejmě dělali tohle, co jsme viděli. Pan učitel byl rád, že se vyskytuje tady ta ekvivalentní úprava rovnic, ale přišel jeden žák, který se na to podíval a říkal, já mám jednodušší řešení. Já vlastně ty misky dorovnám. Mám na pravé straně 3 krychle, no tak dorovnám to 1 krychlí na levou stranu. Na levé straně mám 5 kilo, no tak na pravou stranu dovážím 2 kila. No a pak mám na obou miskách úplně stejné váhy nebo hmotnost nebo tíhu, nebo jak bychom to řekli. A to znamená, že i to, co jsem tam přidal, se musí rovnat. Takže on vlastně tady v tom jednom kroku, tou netradiční metodou jakoby dovažování, přišel na takovéhle řešení. No, bylo zajímavé, že pan učitel úplně si nebyl jistý, jestli to je jako v pořádku a pak se o tom chviličku mluvilo, no a další hodinu už se vyjasnilo, že to je v pořádku, akorát, že to není tak úplně univerzální metoda, protože někdy se vlastně tím dovážením můžete dostat ještě do složitější situace, než je daná na začátku. No a zase pod tím je ten zápis pomocí už ne čtverečku, ale pomocí K jako krychle, a k tomu děti taky postupně dojdou a už vidíme, že se nám tam pomalinku objevuje ta už písmenko, už ne ten čtvereček jako krychle, ale K jako krychle, je to zkratka. A už se taky pomalu dostáváme k tomu ryzímu matematickému zápisu, který známe. No a tady jenom ještě vidíme další, už jsme si to ukázali předtím na těch krychlích a další možnosti těch ikonických zápisů rovnice, kde děti tomu zápisu rozumí.
u těch šipek, že to bylo v souvislosti s tím krokováním nebo pohybováním se po nějakém pásku. Tam děti vědí, že to znamená, to rovná se znamená, že tam ty dva figuranti, že po realizaci těch kroků musí stát vedle sebe. Rovná se je interpretováno jako, že dva figuranti stojí vedle sebe. No a když se to vedle toho začneme matematicky zapisovat, tak vlastně se nám potom stává i to krokování, po případě další tyhle ty možnosti, další kontexty se nám stávají jakýmsi nástrojem na řešení těchto zápisů matematiky nebo těch rovnic, už to můžeme říct, když honem nevíme, jak to upravovat, jak se to přehazují ty čísla, teď mluvím jazykem těch druhostupňových učitelů, že se to přehodím zleva doprava, tak si to přepíšu do jazyka, kterému rozumím, sehraju to nebo vyřeším a pak to vrátím zpátky do matematického jazyka. Takže tahle ta variabilita a ta paleta těch kontextů vlastně dává dětem jenom, zaprvé zakládá porozumění, ale dává dětem nástroj na řešení těch rovnic. V druhém případě jste viděli zase ty hranolky, to už nemusíme o tom mluvit. Tady na tohleto situaci bych ráda upozornila. Podívejte se, to je zase úloha STIMS 2015, ale to asi všichni známe, že když dáme tu úlohu 6 plus 15 rovná se něco plus 10, že s tím děti nemají tolik zkušenosti. Ale když se podíváte, teda na ty naše výsledky, ty nejsou moc jako příznivé ve srovnání s úspěšností v tom mezinárodním pohledu. Ale když se podíváte, jaké řešení děti zvolily nejčastěji, tak to Bčko, to je 21, co tam udělali? 6 plus 15, jo. Tady se četli. Pak to Dčko, to je úplně alarmující, že jako 42,5% zvolili Dčko. No prostě oni tam sečetli všechny čísla. Jenom tady z toho je velice patrné, že děti rovnici nerozumí. A že tohle je důležité si uvědomit, že obvykle, když nepracujeme s váhami nebo s takovými věcmi, co jsme ukázali, tak to rovná se je jakási výzva, spočítej něco. Takže dává té aritmetice spíš takový procesuální ráz, jako že jdeme zleva doprava. A ne to, ne ten pohled jako váhy, podívej se na levou, pravou stranu a vyvažuj to. Jo? Takže tomu budeme říkat konceptuální přístup. Takže tady na té úloze je vidět, že tam, že převažuje procesuální přístup k práci s neznámou, s rovnicí, to už je rovnice. Že? A můžeme to podle mě napravit tím, že takovéhle situace budeme doprovázet těmi zkušenostmi s váhami. Jo, že tomu dáme zase takovou druhý pohled, ten konceptuální, že takhle zapsané je tohleto, co je na tom obrázku s těmi váhami. Je obrázek a tohleto je vlastně jedno a to též. Teď pojďme do té etapy, kdy bychom chtěli už zavést X, nebo tomu říkáme matematický zápis. Domníváme se, že je k tomu důležitá právě zkušenost s různými nejdřív podobami neznámých, jak už jsme vlastně tady teď trochu zažili. Když se podíváme na ten dnešní sumář, tak vidíte tady kroužek, to byla neznámá v tom hadovi na začátku. Ten žlutý čtvereček s tím podtržítkem, to je neznámá v tom číselném zápisu, který jsme si ukazovali před chvílí. Na vahách jsme měli tady neznámou jako krychličku. Pak v té už blížší podobě k těm rovnicím jsme místo krychličky měli pouze čtvereček. Pak dokonce se to změnilo v tom matematickém, už blíže v matematickém zápisu na písmeno K. Pak když jsme byli u toho krokování, tak neznámá byla prázdný box. A když jsme byli ve vagónkách,
tak jsme tam měli takový bílý obdélníček, ale to si představte jako plachtu, kterou je ten vagónek, který tam by měl být, ten neznámý vagónek, tak tou plachtou je přikrytý. Domníváme se, když děti mají hodně vlastně zkušeností s takovými podobami neznámých, tak pak snadno přejdou na to nejčastěji používané písmeno X nebo Y. Prostě pak už můžeme říci, že matematici prostě používají pro zápis rovnic písmena X a Y, ale důležité je, aby děti vlastně poznali tyto vizuální podoby neznámých prostřednictvím právě toho ikonického jazyka. Pojďme dál, pojďme si, pokud jste někteří byli tady minulý týden, tak jsme měli s kolegyní seminář na zobecňování a my jsme si tu úlohu jednu půjčili, mírně jsme ji modifikovali a je to úloha na téma myslím si číslo, když k němu přidám 4 a výsledek vynásobím 6, pak odečtu 12, pak vydělím 3, nakonec odečtu 4, vyjde mi 12. Jaké číslo jsem si myslel? To je také vlastně takový typ úloh, který si myslíme, že patří do tohoto tématu a poprosíme vás do chatu, jak o řešení té úlohy, ale vůbec spíš, jak jste řešili tuto úlohu, jak jste ji řešili a jak si myslíte, že by to řešili žáci 5. ročníku. Takže nejdříve prosíme o výsledek a pak jo. Od konce. Říkáte ano, odzadu. Je výsledek, jestli někdo zjistil. 6. Když už jsou 2 výsledky 6, tak vypadá, že bychom mohli strčit ruce do ohně za to. Ano. Tak ano, tady jsou pospátku. Pospátku říkáte určitě ano, od konce, obrácenými operacemi. Ano, určitě. Jo, vypadá to na 6, skvělé, děkujeme. Shodujete se na tom způsobu řešení, určitě, ano. My zde tedy nabídneme následující, že děti by si to mohly i přepsat do takového hada, který vidíte níže uvedený, ale zároveň, kdybychom použili matematický jazyk, který s písmenem X, tak by nám to dalo, že jo, tu rovnici, kterou vidíte napravo. Jaký je rozdíl, že jo, výrazný mezi tím hadem a tou rovnicí s písmenem X? No, velký. Vemte si, že u toho hada jsme nemuseli vůbec použít závorky. A tady dokonce, že jo, u této rovnice jsme museli použít závorky dvojího typu. Takže se domníváme, že tedy zvláště pro žáky prvního stupně je důležité, aby vlastně nalezli různé nástroje, jak takový problém rovnicového typu řešit. Samozřejmě tam může být těch strategií víc a budeme rádi, například, jak už jsem zmínila na začátku, může to být i metoda pokusů, že si to zkusíme například se dvojkou, se trojkou a najednou, že po čase to s tou 6 klapne. Tak pojďme. Já bych tady ještě dodala jenom, že to je moc fajn, že jste řekli, že jdete řešit odzadu, ale všimněte si, když řešíte jako odzadu nebo od konce. První krok, který děláte, je 12 plus 4, že jo? A vlastně děláte to, co se pak děti učí na druhém stupni, přehodit to číslo na druhou stranu a změnit znamínko. Jo? Takže tady se to děti taky nejenom tím sundáváním z vah ty věci, ty závaží, ale i třeba tyhle ty úlohy, které jsou spíš procesuálního typu, tak se tam vlastně taky učí takzvaně to přehození na druhou stranu s opačným znamínkem.
Jo, ale je to tady přirozené, dítě to tak řeší přirozeně, zejména v té podobě hada. Tak půjdem dál. Pojďme se podívat na tu slibovanou myšlenku izomorfismu. Už jsme ji tak trochu tady zažili, když jsme se bavili o manipulaci, tam jsme měli manipulacích, tam jsme měli tu situaci 2 plus něco se rovná 6. A tady nabízíme podobné záležitosti. Vemte si, máme zjistit, kolik stojí lízátka, 2 lízátka, když k tomu jsme koupili čokoládku za 5 korun a stálo to dohromady 13 korun, že jo. Pak máme zjistit, jaký je vlastně, jak jsou velká ramena toho trojúhelníku žlutého, když víme, že ta základna je 5 centimetrů, že? Pak se máme podívat, když máme balení z bombóny, ve výsledku máme 13 bombónů, ale máme tam 2 stejná balení na druhé straně a 5 bombónů, tak kolik bude v těch baleních bombónů. Pak podobně v kontextu zase peněz, máme tam nějaké vaky a v těch vacích nevíme, kolik je peněz, ale máme tam vedle 5 korunu a víme, že dohromady to je zase těch kýžených 13 korun, 10 koruna, koruna a 2 koruna. A podobně uprostřed máme zase ty dvou ramenné váhy, kde zase máme koule a zase nevíme, víme, že jsou stejné, tedy stejně váží a nevíme, kolik váží a je to zase pomocí tedy závaží vyjádřená ta situace. O co jde? Jsou to různé vlastně semantické jakoby situace v různých jakoby prostředích se, nebo v tématech se vyskytují, ale přitom s nástrojem pro řešení těch situací je jedna jediná úloha, jeden matematický model a to 2x plus 5 rovná se 13. Co bychom chtěli, když jsou ty úlohy takhle někdy blízko u sebe, zadáváme je dětem, aby děti si všimly a řekly, vždyť je to to samé. Ale to se nedá naordinovat, to jenom prostě máme vlastně při tom řešení těch úloh myslet na to, že někdy ty úlohy právě mají být blízko, aby děti měly možnost si toho všimnout a aby vznikalo jim dobré pole, že to je, že ta rovnice je nástroj pro řešení mnoha různých úloh z různých kontextů. Pojďme na náš výzkum, který jsme v minulém roce provedli, nebo to už možná byl předminulý rok, teď přesně nevím, ale o co se jednalo? Byla v centru tedy rovnice na tom pracovním listu pro žáky 5. ročníku rovnice 5 plus 2x rovná se 13 a nabízeli jsme jim zde zase některé situace přímo izomorfní, tedy odpovídající té rovnici a některé ty situace neodpovídaly té rovnici. Například, pak se můžete prosudovat, mohu vybrat, mám oblíbené číslo, když k němu přičtu 5 a to celé vynásobím 2, dostanu 13. Tak to neodpovídá. A děti měly rozhodnout tedy, jestli to odpovídá té rovnici nebo ne. Jak dopadnul ten výzkum? Velice zajímavě. Ukázalo se, že ta úloha je silně, že má silný diagnostický potenciál. Ukázalo se, že ty děti, co byly vedeny v duchu té linky, kterou jsme tady představili, tak si uměly poradit s tou úlohou. Kdežto ty děti, nebo s tím odlišením těch situací, dokonce i rozuměly tyto děti tomu matematickému zápisu, byť to tolik s nimi nebylo děláno, neboť jsou to děti na prvním stupni základní školy ještě. Nicméně ty děti, které nebyly vedeny tou linkou, tak těm situacím ani tomu zápisu nerozuměly, prostě nerozuměly. Takže to vypověděl ten výzkum. No a pojďme do finále, Darino. No, mohli bychom ještě slíbit tady vám, kdybyste si to chtěli zkusit, že bychom vám mohli poslat ten pracovní list, když nám napíšete mail, tak my vám pošleme pracovní list a můžete si to zkusit dát dětem. Když nám dáte výsledky, bude to skvělé a můžeme udělat si takový opakovaný výzkum s větším vzorkem dětí. Takže my už se teď i díky času ženeme do finále. Tady se nám to trošku rozhodilo, Jano, vidíš to?
Jejda, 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 no ale, no to se nám, no vidíš, a neviděla jsem to tam u sebe. Tak, omlouváme se. Tady jenom si sumarizujeme, co jsme prošli. A já bych vás prosila, kdybyste nám napsali potom do chatu, které prostředí vás vlastně zaujalo. Jestli vás zaujalo. A myslím to tak, že máte teď chuť, třeba zítra, nebo až uvidíte děti, až přijdete do výuky, tak máte chuť si něco zkusit. Buď to je pro vás nové, anebo jenom je to nějaká inspirace, kterou jste ještě třeba nedělali. Tak jestli to třeba bylo to krokování, tam jsme o tom mluvili hodně, nebo jenom už to máte za sebou a zkusíte si figurky, nebo přejdete k tomu šipkovému zápisu. Jestli vás zaujaly misky, anebo jenom takové to kouzlení se zavřenou dlaní, to je moc hezké, to můžete dělat hodně často, než vám děti objeví vlastně, jak se to počítá, nebo jestli zkusíte si koupit, nebo máte dostupné ty kuzinerovy hranolky, když si to vygooglíte, dostanete se k mnoha zdrojům, někde jsou i takové aplikace, že si s tím můžete hrát, kromě té aplikace taky na tom callboardu, tam taky je tenhle ten nástroj. Nebo zkusíte komíny, máte dostupné váhy. To bych teda doporučovala, abyste si fakt všichni, aby děti měli možnost vidět, co to znamená, že je něco v rovnováze, protože hodně často se setkávám, že učitelé řeknou, co představte si váhy, ale když ten učitel je třeba jako já starší, tak už si ani neuvědomí, jakou mají dnešní děti představu o váhách. To jsou všechno digitální váhy, tam už nemají tu představu, co jsme mívali my, když jsme chodili do obchodu a viděli jsme, jak tam prodavačky odvažujou něco, tak prostě tu zkušenost nemají, tak dejme jim to do ruky. Dneska jsou dostupné i ty pomůcky, docela je přístupné. Nemusí to mít každé dítě, ale jedno do třídy, aby si to mohli zkusit. Tady ty kuzinerovy hranolky, že jo, tady můžete buď to dorovnávat, anebo jakoby si hrát s tou plachtou, přikrýt nějaký hranolek, děti to odkryjí a mají radost, že se strefili. Nebo kouzlení na té úrovni, myslím si číslo, nebo měření nějakých, tady to nemusí být nutně jenom ten trojuhelník, ale plno takových úloh je na měření obvodu, po případě i obsahu čtverce nebo obdélníku, nějak ten obrázek rozparcelovat a takhle s tím počítat na úrovni míry, no a nebo obyčejně z bonbony, které některé děti přinesou na oslavu svých narozenin a můžete hnedka to takto využít. Takže co vás láká? Váhy, figurky, paráda, šipky. Ano, u těch šipek si uvědomte jenom, že je důležité, aby byly provázány na ten pohyb, aby byly provázány na tu zkušenost s krokováním. Jo, jinak to je zase pak nějaká operace se šipkami, ale pořád lepší než sčítat, než jako rovnou na ně vychrlit čísly. Krokování, ruce, bonbony, paráda, děkujeme moc krát. Děkujeme, jenom poprosím, tam někdo napsal, že chce pracovní list. Pokud to bylo uvedeno s e-mailovou adresou, tu mám, ale pak tam bylo paní Ivana, tak jenom nevím, jestli technická podpora nám dá pak adresu. Potřebujeme vědět e-mailovou adresu. My uvádíme teď v závěru té prezentace na nás e-mailové adresy. Tak bude ideální, když si nám napíšete. A děkujeme i za to, že teď tady je, ano, Konkolská. Já potom si třeba řeknu, ještě pomlčka. No, my vám dáme, asi nejlepší bude, my vám dáme na posledním slajdu. Ano, teďko to... Vám dáme i naše adresy, úplně ideální by bylo, kdybyste nám... Ideální, my to nestíháme v tom chatu zapsat a my nevíme, jak se pak k němu asi dostat. Jo? Takže vidím, že tady přibývá hodně e-mailových adres. Určitě, já pak poprosím tady pana Fifara, aby nám pomohl se k ním dostat, ale budeme radši, když nám napíšete a my jenom to přeložíme vám do e-mailu. No. Tak děkujeme za pozornost.
Děkujeme i za vaši aktivitu právě v chatu. A ještě snad na závěr nezapomeňte, že máme uvedené nějaké náměty, kde můžete o rovnicích se více dočíst. Takže ještě jednou díky moc a mějte se hezky a snad někdy zase příště. Já se taky loučím, děkujeme a moc vám přeju, aby se vám s dětmi dařilo, abyste z toho měli sami radost a věřte, že pro ně uděláte hodně pro porozumění rovnicím, že budou mít na čem stavět a budou rozumět tomu přehazování zleva doprava s opačným znamínkem. A když to projde rukama a těmi etapami, tak věřte, že je to bude bavit. A o to nám jde. Tak mějte se moc hezky a naschledanou. Naschledanou.